Jo. Sidde og pustit, nebo. To jdu jak kokoty.
Jo no, to je docela dobrý pohled. Mám to vypnout? Mám to vypnout? No, krásně si zapomněl zapnout baťoch, vole, takže mi tam lítal jak kokot. V každém skoku mi, vole, vrazil do helmy a vrazil mi do ksichtu. Ach jo, jsem to. No. Jo, jo. Dobrá jízda. No už mám dost, tyba, jako už jsem docela tahanej. Už to taky jedu spíš, když se nezrakvil. Necháme odjet, ne? Mám to stopnout? Víš, co jsem za dementa, ty vole? Jsem si to nezapnul, ty vole. OK. Pět, osm, sedm, šest, pět, čtyři, tři. Jdem.